Strana 28 před třetím cvičením je žlutý rámeček, který je o dělení. Asi je, jsou to nuly a přeškrtané nuly. Zjednodušená pomůcka nám pomůže. Dělíme-li číslo zakončené nulami, takže tady to je těch 800 tisíc, dělitelem 10, 100 tisíc, 10 100 tisíc, z děleného čísla dělence, Odebereme tolik 0, kolik jich je v děliteli. 800 tisíc děleno 10, tady je 10, 10, pryč 80 tisíc. Když to samé číslo dělím stem, 20, 20, pryč 800, 8 tisíc, pardon, děleno 30 pryč 800, děleno 1000, 10 400, pryč 80, a tady děleno stem tisíc. 1, 2, 3, 4, 5, 0, 5, 0, pryč, 8. Pokud dělíme dělence i dělitele stejným číslem, výsledek se nemění. Jo. Tak jdeme na cvičení třetím, vypočítejte a jdeme počítat. Tak 600 000 dělenostem. Dvě nuly je v tom děliteli, jsou v tom děliteli, takže tady půjdou pryč. Já si je tady prozatím škrtnu. 6000. Tak, jdeme dál. 60 tisíc děleno s zase dvě nuly, takže mě tady zbyde 600. 6 tisíc děleno s 60 rovná se. 60 tisíc děleno 10 tisíc rovná se 6. Tak já vám vždycky nechám náskok. A vy řekněte na hlas. 480 tisíc děleno tisícem. Tak komu, uh, kolik se to rovná? Tak 4 nuly, ne, 3 nuly tisícem pryč. 480. 1 milion děleno 100 tisíc. 5 nul, tak a to je až sem 10. 2400 děleno 24, 800 tisíc děleno 100 tisíc, 8, taky, dobře. 300 000 děleno 10 tisíc, tady to jsou 4 nuly, 30, aha. Uh -huh. 200 tisíc děleno tisíc, tak pozor, přepočítáme. 200, 400 tisíc děleno 100 tisíc, 4, 5 tisíc děleno 10 rovná se 500. Tak, pro jistotu, jako vždycky řešení, Všechno zkontrolujeme. Tady jsem měl trochu problémy. tu Jsem rád, že jsem to zvládnul výborně. Tak, zase dělení. E, spočítat si v děliteli nuly. A tady ty nuly samozřejmě e, v dělenci musí být, abychom je mohli škrtnout a potom už hnedka víte výsledek.